Strana 59, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. O víkendu se uskutečnil turnaj v Malé Kopané. Výsledky zápasů jsou zapsány v tabulce. Víme, že za vítězství získá tým 3 body, za remízu 1 bod a za prohru žádný bod. Vítězí tým s největším počtem bodů. Vypočítejte a doplňte do tabulky chybějící údaje a odpověste na otázky. Tak tady je tabulka těch vzájemných zápasů. Pátá A hrála třeba s pátou B a vyhráli 2-1. To znamená, že pátá A dala dva góly a pátá B jenom jeden. Gól. No a když se to napíše v obráceně, pátá B versus pátá A, takže pátá B prohrála, protože dala pouze jeden gol, a pátá A dala dva góly. Tak, co mám... Do... Aha... Skóre mám doplnit, co to je? Skóre je poměr mezi střelenými a obdrženými góly. Například 8-3. Takhle se to čte ve sportu. No takže skóre. Ob... Nejdřív střelené góly páté A 2. Šest, sedm, osm, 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 jedna, tři, tři, jedna a jedna, čtyři. Osm, čtyři je skóre páté A a teďka. Jedna, sedm, deset, dvanáct, střelené góly, obdržené góly,

1, 4, 8, 12. Tak, 1, 3, 6, 10. No a tihle ti remizovali všechny zápasy, to znamená, že byl stejný počet vstřelených i obdržených gólů. Tak to tady má 10, 10. Tak, body. No, to tady něco bylo takového, jak se udělují. Vítězství. 3 body. Remíza. To je tady. 1, 1, 2, 2. Remíza. Jeden bod. A když někdo prohraje, tak žádný bod. Tak jdeme, jdeme přidělovat body. Já si na to vezmu aspoň jinou pastelku. Takže tady vyhráli 3 body. Vyhráli 3 body. Vyhráli tři body. Remizovali jeden bod. 10 bodů. Prohráli. Vyhráli. Remizovali. Remizovali. 5 bodů. Prohráli, prohráli, remizovali, remizovali dva body. Prohráli, remizovali, remizovali, remizovali tři body. Remizovali, remizovali, taky remíza, taky remíza, čtyři body. Tak a teďka podle počtu bodů seřadíme a uh, určíme pořadí. Takže nejvíc bodů, deset, tak ti budou první a pět bodů, budou druzí. Tak, tady jsou čtyři body, takže ti budou třetí, budou čtvrtí a ti budou pátí. Tak a já si myslím, že jsme udělali všechno proto, abyste teďka mohli říct, jaké je pořadí těch týmů vlastně to už máme hotovo tak se podíváme zrovna na to, jestli to máme stejně. Takhle, jo, máme to stejně. A teďka ještě se tady body máme taky. A skore jsme vypočítali taky dobře. Tak, kolik zápasů se odehrálo? No, tak, pět týmů, bez jednoho čtyři a to celý děleno dvěma, 5 x 4, 20, 10 zápasů, je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jasný. Takže kontrola je jasná, 10 zápasů, tady dole to je napsáno, ano. A poslední, který tým nastřílel nejvíce gólů. Tak chvíli se podívejte, který tým nastřílel nejvíce gólů. Máte odpověď? Řekněte hlas. Výborně. Já se podívám do A já vidím tady, to je první sloupeček, jsou vstřelené góly 14. Takže je to tak. Ano, 14 gólů tady. Tak máme další sportovní slovní úlohu za sebou.